Tak ahoj, bando. Mám tady pro vás další unboxing. Teda, bude se to připravovat, ten unboxing. Není to všecko, je tady pár balíčků, ještě něco je na cestě, takže si máte opravdu na co těšit. A když se budete nudit, můžete si kouknout na videjka na TikToku a na YouTube. A ještě dejte like. Ahoj!